Zdravím všechny, tady je Flygun.cz a my se jdeme zabít. Flygun, dobrý večer. To je váš kamarád Sterak. Běž pryč. Krucifix. Pocel, smrdady malý. Au. Ty jsi mi ještě nedal ty prášky? Odporné dítě. Co? No, takže Sterak to opět dokázal. Sterak, prodej mi něco, čím se dá zabít. Dobře, tati, jak si přeješ?